Milí diváci a posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu Záhodno. Pokud se vám naše práce líbí, můžete ji podpořit na darujme.cz. Dneska vítám v Záhodnu psycholožku, terapeutku a lektorku, která spolu založila terapeutické centrum pro děti Abaceda, kde se věnují například dětem s poruchami autistického spektra nebo ADHD. Vítám v Záhodnu Kateřinu Čížkovou. Dobrý den. Dobrý den. Začněme to naše povídání naprosto aktuálně u toho, co je pro vás dneska jako pro psycholožku, terapeutku největší výzvou v aktuální době. Já vlastně myslím, že ta výzva zůstává vždycky stejná a to je, jak nejlíp pracovat sama se sebou, s tím vším, co se ve společnosti děje. Jak zůstat dobře ukotvená, protože věřím tomu, že pomůžeme lidem jenom do té míry, do jaké jsme v pohodě my sami. A ve chvíli, kdy vlastně ty stresory, se kterými přichází klienti, tak jsou úplně stejný i pro nás, což si myslím, že třeba pro moje generaci je novinka, protože doteď jsme žili jako v relativním klidu a ve velkém luxusu. A ty problémy, se kterými přicházeli klienti, tak byly takový jako snadno oddělitelný. To je jejich život, jejich problémy, my jsme vlastně nějak v pohodě v sobě. A najednou ty věci, ať už covid nebo válka na Ukrajině, tak už se nás to vlastně dotýká stejně jako těch klientů. A najednou ta práce s tím je úplně jiná. Takže myslím si, že tam ta výzva je nová, jak vlastně být s tím, s čím přicházejí i klienti. A postarat se o sebe v tomhle. To mi vlastně teďka napadá, že to je stejná výzva, jakou pravděpodobně řeší řada učitelů, kteří nás poslouchají. Jak tam být pro ty děti jako profesionál, ale zároveň jsem i člověk, kterého se dotýká v podstatě to samé, co stresuje Přesně děti. Tak. Přesně tak. Tak k tomu, jak na to možná jít, nebo jak se udržet v pohodě, k tomu se dostaneme později. Pojďme teď k těm konkrétním věcem, které vy řešíte s klienty nebo s lidmi, kteří za vámi přicházejí s prosbou o pomoc. Proměnily se ty věci v poslední době? Už jste to možná trošku nakousla. Vlastně na jednu stranu mě trochu překvapilo, že ne až tak moc, že... Ty klienti vlastně pořád řešíte stejná témata, jenom teda na nějakým, řekněme, temnějším pozadí, ať už covidovým, lockdownovým nebo válečným. Ale jinak pořád vlastně zůstávají ty mezilidské vztahy, intimita, sexualita. Tohle vlastně pořád se tam objevuje, i když je nějaká jako velká celospolečenská krize, tak pořád řešíme takové lidské věci. Samozřejmě to pozadí celospolečenský do toho hodně zasahuje a vytváří to nějakou těžší atmosféru, ve které ty věci potom můžou být náročnější nebo ty problémy můžou být obtížnější. Čeho si všímám určitě už od začátku toho náročného období, který by datoval teda zpátky ty 2 roky, zhruba 2,5 roku od prvního lockdownu, tak určitě mě nikdy nekontaktovalo tolik rodin s dětma, běžně se vyvíjícíma neurotypickými dětma, který trpí velkýma úzkostma i depresivními stavy. Myslím si, že ty děti jsou takový houby, které hodně nasávají, co se v té společnosti děje a teď tam všude přítomný strach, omezení a úzkosti a nějaká hrozba je pro ně jako velice výrazná a když úplně sami nevidí, co se děje, tak to prostě cítí a ta míra té úzkostnosti dětí a to množství dětí, které třeba musím odkazovat na konzultaci s psychiatry pro případnou medikaci, je opravdu jako mnohonásobně vyšší, než jak jsem tam zvyklá předtím. No, to je asi... takový hlavní rozdíl, si myslím. I vlastně nejenom úplně malí děti, ale i třeba čím dál víc mladých lidí ve věku 16, 17, 18 let s opravdu výraznýma depresivníma úzkostnými stavama. Současně moje praxe je relativně krátká, takže nemůžu úplně soudit, ale dávám si to do souvislosti s tím, co se v té společnosti děje v těch posledních letech. Mm-hmm. Když jste zmiňovala, že lidé v podstatě, i když nastane nějaká krize, tak stále žijí svoje životy, řeší v podstatě ty samé věci přirozeně, tak všimla jste si, že by se na ten svůj život dívali trošku jinak právě díky tomu, co se děje blízko za našimi hranicemi, nebo díky covidu, že třeba já jako laik si všímám ve svém okolí, že řada lidí se dívá na věci, kterých si předtím nevšímali, trošku jinak, více si jich všímá, začíná se jim věnovat, což může být někdy plus, že zastavili ten svůj hektický život a trošku více zasoustředili na to, co už nějakou dobu potřebovalo, tu jejich pozornost. Vnímáte to taky? Takže v tomhle je hrozně krásná ta moje práce, že tam je jako neuvěřitelná pestrost a já jako už nějakou dobu fakt tak fascinovaně pozoruju všechny možné scénáře, že jsou lidi, ať už v té klientské roli nebo v mimokolí, pro který to opravdu byl takový jako šok, to, co se stalo, a způsobilo to velkou změnu ve vnímání věcí a přesně, jak říkáte, třeba zastavení se, přehodnocení priorit. U některých z těch lidí to opravdu vydrželo, nebo to udělalo tu proměnu velkou. U jiných, když pominul ten šok, tak se to tak jako navrátilo do toho normálu. Potom jsou lidi a klienti, kteří to jako vnímají, že se to děje, ale nějak zvlášť to nezamává s tím jejich prožíváním a potom dokonce mě vždycky jako šokuje, že není tak malý množství klientů, který se k tomu vlastně vůbec nevyjádří, který prostě pokračuje v těch svých tématech a vlastně třeba covid nebo válka v té terapii prakticky nepadne ani jednou, nebo v nějaký úplně vedlejší větě. A i to je pro mě takový zajímavý zážitek, takže to je vlastně možný, nenechat se tím úplně dotknout. Takže všechny ty varianty jsou a samozřejmě myslím si, že takovýhle extrémní situace, který probouzejí velkou nejistotu s výhledem do budoucna, tak nesou sobě velký potenciál k nějakému přehodnocení a vlastně i doufám, že jako, nebo si myslím, že k tomu tady v té společnosti jsou, jo, že je potřeba něco opravdu radikálně proměnit a tak já mám takovou příležitost to pozorovat na těch jednotlivcích, jak to funguje. Mm-hmm. Pojďme se teď zastavit přímo u vaší praxe, u metody, kterou používáte nebo kterou se zabýváte, což je aplikovaná behaviorální analýza. Můžete našim posluchačům a divákům přiblížit, v čem spočívá právě tato metoda? Možná jako první řeknu, že to není metoda. Je to věda. A je v tom jako zdánlivě nenápadný rozdíl, ale vlastně hrozně velký, protože ono se o behaviorální analýze mluví právě jako o metodě a tím se dá říct, jako že je dobrá nebo špatná, ale ono je to věda. A ten rozdíl je v tom, že z té vědy jako může vycházet víc metod. Jako třeba z medicíny vycházejí víc různých postupů, metod, přístupů, ale medicína sama jako sama taková popisuje vlastně přírodní zákony, jak funguje tělo. A to stejný je behaviorální analýza, která ale popisuje zákony, kterými se řídí chování, jakýkoliv živočicha. Jsou to přírodní zákony, stejně tak nenapadnutelný jako právě ty medicínský nebo jako fyzikální. Prostě popisuje to, jak funguje naše chování, jak funguje lidský učení. A z těch zákonů a z těch obecných přírodních principů potom vychází jako konkrétní metody nebo přístupy, které jsou tím informované. Ale no totiž ta behaviorální analýza je taková často jako kontroverzní, nebo je to velký téma, protože se často narazí na to, že se praktikuje právě nějaká metoda, která z ní vychází neúplně etickým a správným způsobem a pak se z toho vyní celá ta behaviorální analýza, ona má potom takový špatný jméno a mě to je hrozně líto, protože ona je v tom dost nevinně a ta věda je jako nádherná, myslím, že má v sobě jako obrovskou sílu a potenciál, protože čím dál do větší hloubky nám jako ukazuje, jakým způsobem fungujeme my, a nejenom na úrovni jako toho venkovního chování, co se někdy taky chybně říká, ale na úrovni i jako fakt hlubokého prožívání. Vychází z ní například nádherný psychoterapeutický směr Acceptance and Commitment Therapy, který propojuje takový jako ty behaviorální postupy s východníma filozofiemi, s mindfulness, se všímavostí. Opravdu pracuje velice hluboce jako s filozofickými otázkami, jako je smysl života, prožívání, emoce. Takže je to něco, co jde do veliké hloubky. A současně něco, co když se jako špatně uchopí ty principy a tak jako krátkozrace slepě aplikuje, tak může hodně uškodit. Mm-hmm. Takže, a úplně zjednodušeně, co to teda je, tak je to teda věda, která zkoumá, jakým způsobem prostředí ovlivňuje chování. S tím, že tím chováním opravdu označujeme i všechno, co se děje uvnitř. A tomu říkáme vnitřní chování, to prožívání. A zajímá nás jak vlastně to, co se děje venku, ale i v prostředí našeho těla, jak ovlivňuje to, jak my se chováme. A jak můžeme vlastně tím, že nějakým způsobem trošku ovlivníme to prostředí, tak ovlivnit i to chování. Znamená, že ta naše práce není v manipulaci s tím člověkem, s tím chováním, ale v tom zjistit, co třeba v tom prostředí jako může pomoct tomu člověku nebo tomu dítěti v jeho situaci. A jednou z aplikací možných těchto principů behaviorálních je oblast autismu. To je u nás v České republice v podstatě jediná oblast, ve které se to zatím používá, protože těch behaviorálních analytiků je velice málo. A kde takový vlastně typický scénář je, že přijde rodina, která má dítě, který se nevyvíjí úplně tabulkově, něčím je pozadu, s něčím má problémy. A naší práci je vlastně jako do co největšího detailu a pečlivě zjistit profil dovedností toho dítěte za použití nějakých diagnostických nástrojů, který máme. To znamená zjistit, jaký dovednosti to dítě má, jaký nemá, kde má problémy, v čem má problémy, v jaké oblasti a na ty problémy se zaměřit, jako co přesně ty problémy spouští, kdy vznikají, a co je udržuje. A z toho nám vyjde vlastně profil toho, co to, těch dovedností, které to dítě neumí a které my ho musíme učit. A taky nám vyjde, ale které ty dovednosti to dítě má a které můžeme využít právě proto, abychom ho naučili. Takže je to taková jako hodně na datech, na faktech, na analýze založená poctivá, pečlivá práce, ale jejím cílem je pak jako vybudovat dovednosti, které to dítě potřebuje, aby mohlo v té společnosti být spokojený a šťastný a samostatný. Mm-hmm. Já se ještě na chvilku vrátím k tomu, jak jste zmiňovala, že ta věda popisuje v podstatě taky přírodní zákony, akorát to jsou zákony chování. A že tím je méně napadnutelná, nebo není tam takový prostor pro napadání. Což jsem si vybavila, jak někteří lidé se pořád na psychologické vědy a i ty profese dívají jako na něco, co je takové hádání a odhadování a není to exaktní. A vy právě, jak jste zmiňovala, i ta data, analýzy, tak a i vlastně i samotnou tu vědu, že to není osamocená metoda, tak mi přijde, že to je dobrý argument právě pro ty lidi, kteří třeba o tom tolik nevědí, ale připadá jim to právě jako hádání, jako něco, co je skoro naroveň nějaké vědmy, která vlastně do toho chování a prožívání, do toho vnitřního chování tolik nemůže vidět. Takže může. No, tady jste narazila ještě na jednu věc, že psychologie vlastně spadá úplně jako do jiné oblasti věd, než ta behaviorální analýza. A vlastně samo behaviorální analýza, nebo behaviorální analýza ne, ale některý behaviorální analytici mají tendenci na psychologii se dívat přesně tak, jak popisujete, že to je vlastně hádání, protože zatímco behaviorální analýza je stejně jako ta medicína přírodní věda, to znamená vychází opravdu z toho, co můžeme vidět a změřit a objektivně se o tom bavit, tak psychologie je sociální věda, to znamená, že ta pracuje s hypotetickýma konstruktama, takže my jako bavíme se o něčem, co nejde napřímo změřit, jako je třeba osobnost, charakter a podobně. A tady mezi těma dvěma je jako velký spor, tam se dostáváme na hranici toho, jako jak moc můžeme ty věci uchopit fakticky, ale toho, že na druhou stranu existujeme ve vesmíru, který prostě nějakým způsobem úplně vysvětlit nemůžeme a myslím si, že tam zase má velký prostor ta psychologie, ale to baví mě vlastně si hrát s tím. Tak to si myslím, že jsme teďka pro nás lajky úplně úžasně popsali a vytvořili ty kategorie a třeba já jsem se na to opravdu předtím dívala velmi zjednodušeně a úplně mě baví, jak jste mi odkryla nový pohled na to. Když už jsem zmínila, nebo když už jsme teďka nakousli tu kategorizaci, dělení, které nám lidem pomáhá se lépe orientovat, lépe zpracovávat věci rychleji, tak když se vrátíme k dětem, popřípadě ke klientům obecně, tak kdy třeba ta kategorie může pomoci a kdy naopak může třeba uškodit nějaká ta kategorie, nálepka, kterou společnost, nějaká poradna nebo i odborník dává? Já myslím, že jste to řekla hrozně hezky v tom, že my ty kategorie v něčem potřebujeme. Že v tom, jak ta naše společnost funguje, tak bychom bez nich žili jako ve velkém chaosu, že nám ty věci usnadňují. A myslím, že v tomhle jsou důležitý, že nejsem ani velký zastáncem toho všechno to rozpustit. Myslím si, v tuhle chvíli na to ta společnost není připravena. Užitečný, když to vezmu z té své praxe třeba s dětmi s neurovývojovým, nějakou neurovývojovou poruchou, tak užiteční jsou právě v tom, aby se ty rodiče mohli nějakým způsobem pohybovat v tom systému. Že bez té diagnózy, bez té škatulky, kolikrát se jako nedostanete k určitým službám nebo ani nemáte možnost získat třeba asistenta a podporu, nějaký příspěvek nebo dostat se i k určitému odborníkovi. Je na to hodně vázaný to, co jako ta rodina potřebuje k přežití. Ale kromě těchto praktických věcí, myslím si, že ta škatulka může jako být i obrovsky úlevná, ať už pro tu rodinu, toho dítěte, nebo i pro toho člověka, který třeba sám tou poruchou trpí, ale vlastně to celý život neví. Se setkávám s tím, jak se zlepšuje diagnostika a začíná se poprvé pořádně mluvit i o tom, že jsou dospělí lidi, kteří jsou někde na autistickém spektru a vlastně celý život to neví. A celý život si připadá, že s ním má něco jako v nepořádku a nerozumí tomu a nerozumí tomu, co se děje úplně okolo nich a to okolí nerozumí jim. A zažila jsem, že to zjištění, že aha, já teda jako mám třeba autismus, může být hrozně úlevný, nebo takový vysvětlující podporný, že tak já si to nevymýšlím. A to samé může být pro tu rodinu, která prostě má pocit, že s tím dítětem není něco úplně v pořádku a všichni říkají, prosím tě, on z toho vyroste a s tím dneska neděláte. Jo, něco tam prostě je, s čím je potřeba nějak zacházet, takže to může být i taková směrovka, jako kam dál. Problém samozřejmě nastane ve chvíli, kdy jako zapomeneme, že za tou nálepkou, za tou škatulkou je ten jedinečný člověk, který je každý absolutně jiný a potřebuje něco úplně jiného a kdy si prostě přečtu, že to dítě má autismus a takže si představím to dítě, který bude řvát a opakovat to stejně dokola, mlátit hlavu do zdi, nebo bude naopak super geniální a budeme tady z hlavy počítat náročné matematické příklady a už se jako nezajímám o to, jak to je, takže ve chvíli, kdy jako zaměníme to dítě za tu nálepku, což se prostě bohužel taky děje ještě poměrně často, tak tam nastane velké kručení. Ještě mě napadá čistě z laického pohledu. Stává se, že třeba právě ta diagnóza přinese u někoho, ať už ve škole nebo v okolí, přístup typu, tak teď se nad ním zlomila hůl, už po něm vlastně nemůžeme nic chtít, nároky klesají na nulu a on tím, že je autista, tak ho prostě teďka musíme nechat tak, jak je. A vlastně už s ním nepracovat. Stává se to, nebo je to spíš jenom taková obava laiků, co se s tím nikdy nesetkali? Já věřím tomu, že se to stává. Sama s tím úplně v kontaktu nejsem, tím, že nás vlastně v centru kontaktují rodiny, které jsou připraveny s tím dělat hodně, fakt hodně. Takže my se setkáváme právě s tím, kde ta nálepka je spíš takový, nebo ta kategorie je takový ukazatel, teď je potřeba něco dělat. Ale i u těch našich rodin někde narazíme na takovou fázi, kde ta rodina to jako trochu vzdá, nebo řekne, no, tak je to autismus, prostě s tím nic nenaděláme a pak pro mě asi je o tom nezlomit hůl zase nad tou rodinou, protože zlomila hůl nad tím dítětem, ale i potom jako, kde jsou oni, kde je ten problém, že oni to asi nějak jako potřebují pro sebe v tu chvíli říct, jako úlevu, no jo, tak my s tím nic nenaděláme, protože to je jako sakra těžký tohle, s tímhle jít, docela, že to dítě má jako nějakou vážnější formu toho autismu, takže je snadný, aby ta rodina vyhořela, nebo aby to jako nějak vzdala, nebo aby vůbec studia jak nazu nepřijala, takže spíše to pro mě takový jako varovný signál, pojďme se podívat na to, kde jsou ty rodiče, co potřebují, aby jako získali tu motivaci s tím něco dělat. Narazíme občas na to, že třeba ve školkách nebo ve školách tenhle přístup je, že no tak on má autismus, tak to nemá smysl, ale zase dívala bych se na to, co je tam systémově, že vlastně není kapacita na to se tomu dítěti věnovat. A obecně si myslím, že se tohle hodně promění, že ten mýtus, že když má dítě autismus, tak už se nic nenaučí, nebude mluvit, tak už je opravdu spíš jako mýtus. Ale určitě stojí za to šířit čím dál víc, že jako, to za to strašně stojí, ale že to je makačka. Mm-hmm. Když už jste zmínila i tu osvětu v široké společnosti, tak vy jste zároveň, kromě toho, že jste terapeutkou a pracujete přímo s těmi lidmi a rodinami, tak jste také spoluautorkou knížky, která právě tu osvětu šíří i za hranice ordinací, třeba do škol. Tak můžete nám o ní povyprávět, co to je za knížku, co v ní najdeme? Určitě. To je takový srdcový projekt, který jsme vlastně dali dohromady s autorkou dětských knížek Markétou Vítkovou. A knížka se jmenuje Jak barevná je modrá a vyšla v loni na podzim. A je to interaktivní dětská knížka o autismu. A my jsme se vlastně s Markétou setkali zhruba před 2,5 lety. Dohodli jsme se, že uděláme tenhle projekt, který za nás hodně chybí, protože o autismu se mluví čím dál víc, ale pořád se o něm nemluví na jednom místě, který je pro nás hrozně důležitý. A to jsou právě školy, to jsou malé děti, protože výskyt toho autismu je opravdu výrazně vysoký. Teď se mluví o 2,5%, ale některé odhady jdou až ke 4%. To znamená, ta pravděpodobnost, že ty děti se setkají s někým na spektru, je fakt jako hodně vysoká. A obecně z mojí zkušenosti děti, když se s nimi od začátku mluví o něčem otevřeně, tak dovedou být hrozně tolerantní, podporující, ale když jako o tom nic neví a najednou je tam dítě, který se chová zvláštně, tak se můžou uchýlit právě až k nějaké jako šikaně nebo nepřijetí a už tam dochází zase k nějakému traumatizaci toho dítěte. Takže si myslím, že je fajn jako začít na tomhletom, aby se proměnil ten vztah společnosti k lidem na spektru právě už u těch dětí, budovat nějakou informovanost, nějakou toleranci k tomu, nějakým dát nástroje na to, jak s těma dětma třeba vycházet, podle čeho je poznat, co si o tom myslet. Takže tu knížku jsme tvořili s tím, aby informovala děti o autismu, ale aby byla zábavná i pro děti, které třeba ten autismus mají. Je tam spoustu takových hravých prvků, nalepování, různých aktivit a podobně. Takže ta idea byla taková, že by si to mohla užít celá rodina, která má dítě na spektru, i dítě neurotypický. V každé kapitole je tam taky takový jako krátký sloupeček pro rodiče s nějakýma typama, jak třeba k určitý situaci přistupovat, jak nad tím přemýšlet. A celou tu knížku jsme dávali dokupy, aby byla taková co nejvíc autism friendly, takže obrázky do ní vytvářely děti z našeho centra nebo jejich sourozenci, omalovánky ke knize vytvářela maminka, chlapečka s autismem a ty hravý komponenty potom dávali dohromady klienti v chráněné dílně, právě klienti s autismem, takže jsme se snažili tak jako ten autismus do toho tak zabudovat. A teď objíždíme jednou za čas vždycky nějakou školu nebo knihovnu, kde pořádáme besedu, kde s dětma o autismu mluvíme, tu knížku jim představíme a obecně se snažíme tak jako šířit právě ty povědomí o autismu mezi dětmi. Mm-hmm. Tak my vám určitě dáme odkaz do popisku k bližšímu infu a k tomu, kde můžete knížku objednat. A já bych se teďka podívala přímo, jak už jste naznačovala, ten proces pro rodiny, které vypozorovali, že jejich dítě prostě není tabulkové a ještě vůbec neví, co se děje. Neví ani ke komu třeba zajít to řešit, jestli je to psychologické, jestli jsou prostě úplně hození do vody a teď jsou ještě v tom stresu, že něco se děje a musí to řešit. Tak jak je nastaven ten systém, který jste zmiňovala pro ty rodiny, jak moc je user-friendly, jak snadno je provází tou těžkou dobou nebo tou těžkou situací pro každého rodiče, pro každou rodinu. Jak to je nastaveno? Tak jenom za těch několik let, co se v té oblasti autismu pohybuju, tak vnímám obrovskou změnu. Myslím si, že to je jako velice rychle dobrým směrem. A současně s tím ale jsme teď v takovým krizovým období, kdy jako ta informovanost strašně rychle stoupá. Ty rodiče už se nenechají tak snadno odbít, už jako o tom autismu se mluví fakt dost výrazně, ale to množství služeb je jako velice nízký, takže teď je obrovský přetlak těch rodičů, co služby chtějí. A je to takový v něčem nešťastný. Na druhou stranu si myslím, že to byla strašně nutná fáze, aby se něco proměnilo, protože to jako musí zajít právě od těch rodičů, kteří budou tlačit na ten stát, aby se s tímhle něco, aby se to jako systémově pohnulo. Protože takhle se sem dostala třeba i ta behaviorální analýza, že rodiče nešťastní prostě zařvali, jak to, že něco, co má 70 let vědeckých výkladů, tak tady vůbec není a najednou se to začalo rozjíždět a během 10 let těch analytiků je tady čím dál víc. Ale obecně jako myslím, že i mezi odborníky, mezi rodiči to povědomí je lepší. Postupně se ukotvují takové systémové prvky, kdy třeba rodič má nárok u běžného pediatra na takový základní jako screening v 18-měsíční, který ukáže nějakou rizikovost právě proto, jestli ti dítě mohlo být na spektru nebo ne. Nedělá to každý pediatr, měl by být schopný to dělat každý pediatr. To smluvně s pojišťovnou udělané, je to jako základní dotazník, takže aby se rodiče nebáli prostě toho si v těch 18 měsících vyžádat. Rozhodně bych doporučila, aby se rodiče nenechali odbít. Kdykoliv ten rodič má prostě pocit něco, tady nesedí, tak ježiš, věřte tomu, protože ještě pořád i mezi odborníkama není tak vzácný, že řekne, no, on z toho vyroste. Přijďte ve 3 letech, bude dobrý, ve 3 letech, to je normální, ve 3 letech a pak ve 3 letech přijdou a řeknou, no, tak to vypadá na autismus, tak běžte a teď oni začnou shánět diagnostiku a zjistí, že je 1,5 čekačka na diagnostiku a nejenom prostě dítě je 5 let. Nebo 6 let dostane diagnózu, někam přijde a řekne, to stejně nepřijde, když mu bude 2 roky. Takže nenechat jako odbít tu svoji vnitřní intuici, že něco není úplně v pořádku, nechat si udělat ten screening, který tu rizikovost nějak vyhodnotí a potom už v případě, že se tam teda něco objeví, tak kontaktovat klinického psychologa nebo psychiatra, nechat se zapsat rovnou, trošku se jako zkusit orientovat v nějakých možných terapeutických přístupech. Na tohle si myslím, že vznikají ty krásné projekty, jako je třeba AutismPort, což je webový portál o autismu český, první takový jako souhrnej, který právě nabízí hezký rozcestník, protože doteďka to bylo tak, že ten rodič pak teda najednou dostal papír s tou diagnózou a stál na ulici a nevěděl, co dál. Tak doporučuji prostě podívat se třeba na ten AutismPort, nebo teď vzniká střecha duševního zdraví, která je o různých diagnózách, ale myslím, že i ten autismus by tam měl být zahrnutý, který právě pomůžou v tu chvíli, jako co teď, podívat se, jaké jsou možnosti, jaký terapie to dítě může jako podstoupit, kde to dává smysl, kontaktovat ty centra a zapsat se většinou na čekací listiny, které nejsou úplně krátké, ale začít něco dělat, nečekat na to, až ta oficiální diagnoza bude, protože to fakt může trvat to kolečko rok, rok a půl. A rovnou s tím dítem začít pracovat. A myslím, že jako málo se vyzdvihuje sebevzdělávání těch rodičů, který prostě vždycky budou úplně na prvním místě. Žádný centrum to dítě jako nespraví, no, nebo prostě to, že to dítě bude 2x, 3x teď někam docházet, fakt nedokáže zázrak. Je potřeba, aby ten rodič se s tím seznámil, jak s tím pracovat, jak s tím být, aby to dítě se mohlo jako posouvat 24 hodin denně v podstatě, ne nějakým násilným způsobem, ale úplně jako jemně, přirozeně v rámci toho přirozeného života. A těch možností sebevzdělávání rodičů je čím dál víc. To je i vlastně další projekt, na kterém teď pracujeme. Vzniká platforma, která se jmenuje Rosteme, kde budou výukový vzdělávací videa právě pro rodiče, který doufám strašně jako jednoduše prakticky do života přiloží, jak k určitým problémům a dovednostem přistupovat, jak učit, jak pracovat s těma dětma, protože to, jako, i když bude s tím dítem pracovat spousta odborníků, tak to, aby ten rodič sám věděl, jaký dítě víc, to je úplně nejdůležitější. Pojďme teď k tomu, na co řada laiků někdy narazí třeba v článcích, což jsou typy, jak se chovat, ať už k dětem nebo k dospělým s poruchou autistického spektra. Těch typů je celá řada. U řady z nich mi přijde, že by měly být aplikovány úplně plošně na všechny lidi bez ohledu na místo na spektru. Kdybyste měla vy za sebe, za svoji praxi a za svoje zkušenosti sdílet nějaké typy, na co bychom měli myslet, když předpokládáme, že jsme v přítomnosti někoho, kdo je na spektru, na co bychom měli dávat pozor, co nás třeba nenapadne, pokud jsme se nikdy nesetkali s člověkem na spektru? Mně se hrozně líbí, co jste řekla, že jsou to věci, které by být aplikované úplně plošně, protože jako myslím si, že ty primární principy jsou přesně takovýhle, jako s velkým respektem, láskou. Tohle se asi těžko zobecňuje, protože to spektrum je neskutečně široký. Proto je to spektrum. A prostě to, jako já jsem neustále fascinovaná, jaký nové formy, projevy, způsoby, výklady autismu každého jednotlivce jsou. Prostě to je fakt škála obrovská a myslím, že nic moc jiného než ten velký respekt a zvědavost, možná otevřenost to nepropojuje. Určitě, co mě napadá, tak prostě pokud ten člověk je komunikativní sám, zeptejte se jeho. Myslím, že je furt jako velký stigma nebo strach jako přijít a zeptat se, co potřebuješ, co pro tebe můžu udělat, jak s tebou můžu být, že tam je nějaký nárok na to, že bychom měli vědět a tak se radši tomu vyhýbáme. Takže jako rovnou k tomu, nebo když je to dítě, tak prostě komunikovat s rodičem. K tomu vlastně vedeme i ty děti, když to dítě třeba se mu nekomunikuje, tak se zeptejte jako maminky nebo sourozence, co má ráda, co potřebuje, jak s ním můžeme být, tak se jako v tomhle informovat, aby jsme trochu nasáli toho konkrétního člověka a to, jak s ním interagovat. A myslím si, že jako to nejlepší, co můžeme udělat, tak je pracovat na nějaký svoji otevřenosti k tomu, protože když se někdo chová jako jinak, než my jsme zvyklí, tak nás to uvádí do nějaký nepohodlí nekomfortu, máme tendenci se tomu vyhnout. Takže jako každý malý kruček, který uděláme směrem k tomu, abychom my sami byli k tomu otevřenější a jenom abychom věděli, že něco jako spektrum je a že když se někdo chová nějakým způsobem, tak k tomu asi má nějaký důvod. Abychom si sledovali, co to dělá s námi, jak máme tendenci se chovat, tak když jako budeme pracovat sami se sebou v tom, tak si myslím, že pro to uděláme úplně nejvíc. Teď mě ještě napadlo, jak jsme si povídali o těch hranicích, co všechno je možné to dítě naučit po té diagnóze. Tak mě napadá otázka, jestli máte zkušenost s nějakým konkrétním příběhem, kdy se zdálo, že to prostě půjde hodně stuha, že některé věci prostě se nenaučí a potom vás to dítě naprosto překvapilo tím, jak se mu dařilo ty věci učit nebo zpracovávat po svém, ale že se dostalo prostě za ty hranice, které na začátku byly vytyčeny. Protože to se děje skoro denně. Tohle myslím hodně důležitý bod, protože ten rozvoj není jako lineární, že to dítě má nějaký tempo a tím bude někdy právě i jako stran té behaviorální analýzy, která sbírá data a používáme třeba grafy, abychom sledovali, jestli se nám to daří nebo nedaří, abychom přehodnotili, jak k tomu dítě přistupujeme, tak jako by to vytváří představu toho, že to dítě bude nějakým stabilním tempem, ale prostě fakt to tak není, že to dítě se rozje tvoje všechno na začátku a pak přijde najednou nějaký velký strop nebo pauza, než přijde další vlna rozvoje, nebo naopak, zažila jsem děti, který prostě rok a půl se nejde z místa a když už jsme to chtěli vzdát, že opravdu jako nevíme, co těm rodičům poskytnout a ty rodiče řekli, tak pojďme zkusit ještě měsíc a najednou dítě se rozjelo, prostě rozpovídalo se. Asi takový jako nejzajímavější pro mě případ, nebo jako velký učitel, který centru máme, chlapeček, který vlastně nemluvil, když přišel, když s námi začal spolupracovat. Myslím, že to jsou taky zhruba 2,5–3 roky, co spolupracujeme. A občas řekl jako nějaké slovo, občas i nějakou větu, ale jako velice, velice málo. A zdálo se, že je takový nepozorný, že tu pozornost má tak různý, že moc nevnímá. A když jsme se snažili učit mluvit, tak to bylo jako velice náročné, že jsme prostě strávili třeba 3 měsíce na tom, abychom naučili pár jednotlivých slov, a vypadalo to, že tam jako ten strop toho chlapečka, že prostě nějak nefunguje forma paměti, kdyby to slovo se mohl jako správně vybavit nebo aplikovat, je to protože tam je nějaký problém se sluchovým centrem a s řečovým centrem a podobně. A pak nějakým způsobem najednou rodiče jako zjistili, že chlapeček je schopný psát. A my jsme teda zkusili přejít na psanou formu a zjistilo se během pár týdnů, že ten chlapeček nejenom jako velice dobře vnímal a slyšel a pamatoval si každý detail toho, co se okolo něj dělo, ale že všechno přečte a že reaguje v psaném projevu, a to dalece jako nad úroveň svojí věkovou. Chlapeček je teď vlastně ve 2. třídě a ten jeho psaný projev je na úrovni třeba 15-letého, 16-letého dítěte s používáním extrémně jako složitých komplikovaných slov. A to je, myslím, jako neskutečně, nevím teď úplně český ekvivalent, ale jako vzbuzuje to obrovskou pokoru k tomu, že my vidíme dítě, který nemluví, předpokládáme, že nerozumí, že jako si můžeme okolo něj říkat, co chceme, že to nemá žádný smysl, a najednou se ukáže, že to dítě všechno vnímá, všechno si pamatuje a že jako intelektově je na tom neskutečný, někde úplně jinde, a i když to je třeba spíš vzácnější příklad, tak není až tak vzácnej, abychom právě ty děti narvali do té škatulky, takže tohle je chlapeček, který ho, si myslím, učíme spousty věcem a obrovskému respektu k té diagnoze a k tomu všemu, co tam může být. Mm-hmm. Tenhle příběh nám krásně připomíná, že ne všechny naše předpoklady jsou třeba správně, a přijde mi skvělé, že ta detektivka, to hledání té komunikační cesty nebo toho talentu nebo té cesty, která je pro to dítě tou jeho cestou, že to někdy zabere asi hodně času a musí to stát strašně moc nervů, jak tu rodinu, tak i třeba vás, ale když se to povede, tak to musí být naprosto dokonalý pocit. Je to krásné. Jak říkáte, je to přesně o tom hledání toho komunikačního kanálu, že primárně jako každý člověk potřebuje, tak být slyšet a být vnímaný, postarat se o své potřeby, říct si o své potřeby nějakým způsobem, takže potom ta práce je hodně dát tomu dítěti ten komunikační prostředek se světem. Ještě mi tady u toho napadá, jak důležité vlastně musí být i pro lidi na spektru a pro děti na spektru zažívat úspěch nebo cítit, že něco se mi daří. Nejsem jenom defektní, když to řeknu tím naprosto ošklivým slovem, ale že i něco umím, něčím můžu přispět, něco můžu dělat, něco se mi daří. Že tohle je obrovsky důležitý a myslím, že na jako skrz to by měla být zaměřená i ta terapeutická práce, že nebylo to jako to dítě za sebou vláčet s tím, že neustále cítí, že je ten obrovský prostor, kam se potřebuje posouvat, protože je to těžké, když jako máte dítě, který je slabší ve velké spoustě dovedností, tak i když udělá nějaký krok, vždycky vidíte, kam mu mezi tím jako utekly ty vrstevníci, a soustředit se na to, co tam ještě není, je hrozně snadné. A to stejné u těch rodičů, který takhle to dítě vedou a sami u sebe se soustředí na to, co ještě nezvládli, co ještě neudělali, a je to tak takový začarovaný temný kruh. A my hodně učíme ty rodiče, nebo hodně pracujeme takovým jako pozitivním způsobem, kde právě se snažíme jít přes tu pozitivní motivaci jako nastavit ty cíle tak, aby byly jako dosažitelné, zvládnutelné, aby to byla taková příjemná výzva, protože příjemný výzvě se právě děje veškerý rozvoj, a aby to dítě se zažívalo neustále ten úspěch, aby jako po drobných krůčkách postupně tam posouvalo, a to stejně u těch rodičů, když je učíme, jak s tím dítětem bejt, tak aby jako neviděli to, co všechno ještě nezvládají, to, co nejde, a to, co dítě neumí a to, co by pro ně chtěli udělat a nejde to, ale aby sami jako se naučili vnímat ty drobné kroky a ty úspěchy a Tam totiž vzniká jako ten velký drive, jo? Tam, když jdeme přes to, co ještě neumíme, tak za chvilku vyhoříme. Když se naučíme jít přes to, co dosahujeme, co se nám daří, tak tam vzniká ta motivace pokračovat dál, takže platí to stejně tak pro dospělí, pro neurotypické lidi, pro ty děti na spektru, jak říkáte. Mm-hmm. Když se teď vrátím do toho školního prostředí, když si představíme, že tedy to dítě nějak prošlo období mateřské školy, teď nastupuje do školy, tak se nabízí ta otázka toho přijetí v kolektivu, přijetí vůbec v tom systému, nebo přijetí neboli inkluze, tím slovem, ať to nazveme tím explozivním slovem. Jak podle vašich zkušeností jsme se posunuli v tom přijímání právě lidí na spektru do systému vzdělávání? Posunulo se to za ty roky, co se tím zabýváte? Já myslím, že ten posun je dost výrazný. A současně znova vlastně narazím na to, že si myslím, že jsme v takovém tom krizovém období, kdy jako ten posun je výrazný, ale pořád vlastně systémově to není připravený, tak aby to bylo úplně komfortní pro všechny strany. Takže teď je to pak, jak myslím, že to jsou explozivní, na to dost sedí. Protože jako ta situace, kdy paní učitelka má třídu někdy o 30 dětech a teď do toho prostě dítě s autismem, do toho pár dalších dětí s nějakými speciálními potřebami, maximálně jednu asistentku, která ještě sama vlastně není proškolená v tom, jak s dítětem pracovat, tak to prostě není zvládnutelné. Že to je něco, co se mění pomalinku a kde je potřeba fakt jako výrazně podpořit vzdělávání těch pracovníků, odborníků, ale i jako samotný nábor, to, že vůbec je něco jako pozice asistenta, co to obnáší, že těch asistentů je potřeba velké množství, že ty kolektivy je potřeba změnit. Úplně nechci zabřednout do toho, si myslím, že celý naše školství potřebovalo jako monstrózní reformu toho, jak vůbec funguje. Ale posun tam je a myslím si, že když se bude víc šířit ta informovanost i právě na úrovni těch dětí, že se s nima budeme bavit o tom, že existuje něco jako autismus, jak vlastně s tím spolužákem. Vidíme to u našich dětí, když jsou zařazeni v běžném vzdělávání a s tím kolektivem se o tom mluví, tak děti dovedou být fantastický. A když se podívám zpátky třeba na dobu, kdy já jsem studovala, tak zpětně si uvědomím, že jsme dostali na jeden rok do třídy kluka, který zpětně řečeno rozhodně byl na spektru. Nikdo s námi o tom ale nemluvil, my jsme vůbec nevěděli, co to je a myslím, že ten kluk jako neměl v tom kolektivu vůbec příjemný rok a potom z té školy odešel. Myslím, že to je strašná škoda, že už tehdy, kdyby někdo řekl, co se děje, přestal nám ho, dovolil nám jako něco se o tom dozvědět, tak to může vypadat úplně jinak. Takže když budeme se o tom bavit s dětma, s pedagogama, s asistentama a systémově se podpoří to, aby bylo jako víc pracovníků, tak jsme na dostupné cestě. Když už jsme u toho systému, tak ještě mám jednu otázku, a to konkrétně na péči o psychické zdraví. Zejména třeba u těch pomáhajících profesí, kam teda já osobně řadím i učitele. Jak moc je podle vás potřeba mít tohleto vyloženě zakomponované v tom systému? Je to tak důležitá kapitola, aby to opravdu se s tím počítalo už systémově, že je třeba pečovat o zdraví těchto pracovníků, těchto profesionálů? Myslím, že to je úplně klíčová kapitola, která vůbec je zakomponovaná moc. Že jsem to vlastně zmínila na začátku, že si myslím, že můžeme jako pomáhat druhým jenom do té míry, do které jsme jako ukotvení sami dobře. A pokud jsme ve stresu a neustále máme pocit, že jako nezvládáme, nestíháme a to poslední, na co máme prostor, nějaká péče o sebe, tak velice rychle narazíme na strop. A prostě na ostatní budeme rozdat tak protivní, ale fakt nebudeme pomáhat. Takže si myslím, ono třeba, když se podívám na oblast psychoterapie, tak tam, když se člověk trochu jako snaží, tak ty možnosti jsou jako zvykem i se setkávat v různých skupinách terapeutických, poskytovat si intervizi, mít vlastního supervizora, mít vlastního terapeuta. Jako tady myslím, že v té oblasti psychoterapie snad už je to takový jasný, že jako první musím být v absolutní pohodě, já teprve potom můžu pracovat s někým jiným. A myslím si, že třeba v té oblasti školství, to znám právě třeba skrze ty školní psychology a tu jejich obrovskou vytíženost, to, že jak jako to vypadá pro ty učitele, jako velmi stresující prostředí, kdy prostě ta podpora toho systému není, tak současně chápu, že aby oni sami potom ještě ve volném čase aktivně si sháněli nějaké skupiny nebo platili si terapii, nebo jo, to už po ní taky nikdo úplně nemůžeme chtít, takže myslím, že aby se tohle jako pevně dalo do toho systému, což taky se mění už jenom to, že ten institut školního psychologa je čím dál běžnější, byť tam je ten psycholog primárně pro ty děti, tak je skvělý, ale aby prostě ty učitelé nebo jakýkoliv pracovníci přesně měli jako třeba povinnou součást toho, kterou musí investovat sami do sebe, a nějaké podpůrné prostředky na to, a aby se i v rámci vzdělávání k té sebepéči daleko víc vedlo. Si moc neuvědomuji, že za celých těch x let studia psychologie, který jsem měla, že by se nějak jako extra velká část toho věnovala právě tomu, co si myslím, že je úplně na prvním místě, a toho, jak jako se postarat o svoje vlastní psychické zdraví. Mě to bylo orientované na to, jak se jako stará o ostatní, co ty ostatní. Takže začít už tam. Mm-hmm. Ještě se vrátím k té lidské přirozenosti třídit a rozdělovat věci, ale teď konkrétně u toho fyzického a psychického, jak každý jsme prostě celá jedna bytost, která má jak psychickou stránku, tak fyzickou, ale když jde o to řešit něco v sobě, ať už fyzického nebo psychického, tak máme tendenci, mám pocit, to oddělovat, že to fyzično je jakoby na prvním místě, že se prostě řeší západní medicínou, jsme na to zvyklejší, kdežto ta psychická stránka jakoby se měla uzdravovat sama za chodu s minimem pozornosti. Jak moc je ten celostní způsob, ten celostní pohled na člověka z vašeho pohledu důležitý právě pro to celkové zdraví, ať už fyzické nebo psychické? Tak já si myslím, že to, kam směřuje naše společnost, nám to ukazuje čím dál víc, že to je úplně zásadní a něco, co pořád se jako snažíme přehlížet. Chceme takový ty jednoduchý, rychlý řešení, který zdánlivě ta západní medicína nabízí, ale tak trochu nám to jako praská pod nohama všechno. Takže mi sice jako někdo někdy řekl, že západní medicína dělá jako úžasnou práci v tom, že prodlužuje umírání. Ne, jako hodně podporuje ten život a blahobyt a zdraví. Jsme prostě zaměření hodně na to, jak řešit nemoc, ne jak jako podporovat zdraví. V tomhle si myslím, že ten celostní přístup je úplně zásadní a obrovský. Ale taky se to hodně proměňuje, vznikají krásné projekty, psychosomatické kliniky, psychedelické kliniky, vznikají instituty funkční medicíny, kde se jako na toho člověka díváme daleko celostněji. Takže snad to jde taky kupředu, ale ráda bych viděla jako v tomhle daleko větší přístup. No. Myslím si, že daleko větší posun. Myslím si, že v tomhle takový nešťastný, že ta naše medicína je jako, někdy jsem četla zhruba 20 let za tím, kde je ten současný, jsou současné poznatky, už to trvá 20 let, než se ty aktuální poznatky aplikujou, protože ty výzkumné podklady pro to, jak neskutečnou roli ta psychika hraje v tom fyzickém a naopak ty fyzické věci v tom psychickém zdraví, těch jako výzkumů jsou mraky, jo, to je úplně jednoznačný, ale jak často se jako setkáte s lékařem, který se ptá, jak se máte, co se děje doma, a že by to mohlo být nějakou souvislost psychickou, ale aby to neházalo na lékaře, naopak jako kolik psychologů se potom zeptá, a jak jíte, jak spíte, jo? Jaký máte životní styl, co se týče vašich fyzických věcí, že to jde na obě dvě strany, takže je to pomalinku a upřímně moc jako nemám recept, no, jak na to, než o tom mluvit a vyvívat to. Možná mě napadá, jak jste zmiňovala u těch lidí na spektru, těch rodin, že si některé věci takzvaně vykřičeli, že prostě je vyžadovali, abychom je zavedli nebo aby se tu objevili. Tak možná právě i ten celostní pohled na člověka si můžeme vykřičet nebo prostě vyžadovat, hledat lidi, kteří takhle k nám budou přistupovat. Jo, myslím si, že to je ta cesta, že naštěstí právě teď se tohle šíří jako díky sociálním médiím daleko rychleji. Myslím, že takovou velkou takovou nedávnou peckou je film Moudrost traumatu, Wisdom of Trauma, který byl spuštěný a který se vlastně mi přišlo jako první tohoto typu, dostal tak jako mezi širokou veřejnost a mluví právě o tom, co je vlastně trauma, jak vzniká, co v životě způsobuje a lidi si najednou všude uvědomují, že tohle se mi stalo, tohle znám, tohle vlastně se mi stalo v dětství a takovýhle dopady to má teď v dospělosti a nejde to jako vyřešit tak jednoduše, co k tomu potřebuju a tyhle ty věci začínají hýbat společností a myslím, že díky tomu právě i daleko větší nátlak na to, že chceme lékaře, který se na to dívají trochu komplexněji, který se na nás udělají čas, který dají právě prostor i té psychické stránce věci, takže asi se to děje zase tímhle způsobem spodu. Mm-hmm. Pojďme teď k tomu projektu Abaceda nebo k té vaší organizaci. Co všechno vlastně pro lidi máte, co všechno poskytujete? Mm-hmm. Tak to je takový projekt, který se nám tak rozvíjí pod rukama, takový živej. A je to projekt, který mám společně s terapeutkama Kačkou Jandáčkou a Luckou Šporovou, když jsme se setkali v minulý práci, s tou jsme se pak dost filozoficky rozcházeli a chtěli jsme založit prostor, který bude fakt jako strašně dobře terapeutům, rodinám, dětem, všem a primárně je to projekt zaměřený právě na rodiny s dětma s autismem a s jinýma neurovývojovými poruchama, kde my vycházíme primárně právě z principu behaviorální analýzy, ale myslím, že máme jako poměrně široký spektrum toho, z čeho vycházíme, protože tam máme dvě z nás psycholožky, třetí má vystudovanou ergoterapii, do toho já pracuji jako psychoterapeut, úplně jako odlišným, myslím, zaměření terapie, než jaká je ta behaviorální analýza. Spolupracujeme s logopedy, s fyzioterapeuty, s ergoterapeuty, s lékaři, se speciální pedagogy. Fakt jako se snažíme o co nejkomplexnější péči. A s každou rodinou máme úplně jiný druh spolupráce. Fakt neexistuje jako nějaká taková šablona, podle které jedeme. Vždycky se s tou rodinou setkáme, zjistíme, kde jsou, co potřebuje, jaké jsou jejich kapacity, možnosti, co časové možnosti, finanční možnosti, co potřebují, co jsou jejich cíle pro to dítě. A podle toho nějak sestavujeme ten program, snažíme se spolupracovat se všemi ostatními odborníky, se kterými ta rodina nějak přichází do kontaktu. A prostě máme rodiny, se kterými se vidíme jednou měsíčně online a jenom vlastně pro nějakou malou podporu, protože víc oni prostě nezvládnou. Naším cílem je právě jako zkusit pomoct jakýmkoliv způsobem ta rodina na to má možnosti, propojujeme s různými nadacemi a podobně. A naopak máme rodiny, které docházejí xkrát týdně s tím dítětem. A jako to hlavně si, co nabízíme, tak nebo co chceme předat, je, že chceme právě posílit ty rodiče v tom, jak jako přistupovat, no, pracovat s tím dítětem samostatně, protože ty rodiče ho prostě znají nejlíp, to dítě, žádný jiný odborník, ani my jim nemůžeme říct, jaký to dítě je, jak s ním být, ale můžeme předat právě ty základní principy, jak nad tím uvažovat, co brát v úvahu, jak to vzít komplexně a tak jako je podpořit, aby potom mohli růst dál s tím dítětem, což je to stejné, co vlastně děláme s dítětem. Hledáme způsob, jak ho podpořit co nejvíc, protože to dítě potom, když má jako tu dobrou podporu, tak ten organismus sám má jako silnou biologicky danou tendenci se rozvíjet a se učit, takže my ho nemusíme nikam táhnout, takže když tak jako vyžijíme, takže se snažíme dělat s těmi rodinami. Je úžasné, jak ta poslední věta, co jste řekla, vlastně zase platí na všechny děti, že se můžou rozvíjet, růst a nejlépe učit právě, když je jim dobře, když se cítí v bezpečí a že to je jediná možná výchozí pozice pro ten nejlepší růst, který si užije jak to dítě, tak jeho rodina. Přesně tak. Na závěr našeho povídání mám na vás právě otázku, která nás zase vrací k té péči o vlastní psychické zdraví. Co vám osobně pomáhá být psychicky zdravá, když třeba přijde těžké období? Co vám pomůže dostat se zase do balancu? Já si myslím, že jsem si obzvlášť za poslední roky vypracovala tak jako fakt takovou pevnou záchranu síť. A teď jsem za ně fakt ráda, protože tohle období je náročný a myslím, že se dost podepisuje právě na těch pomáhajících profesích těch posledních 2 roky, kdy to tak jako jsou ty pracovníci v první linii, jako právě zdravotníci, terapeuti, ale i ty učitelé. Už toho je jako hodně, že jsem dřív zažívala takový cykly, já jsem to říkala 2 týdenní cykly, kdy jako byly 2 týdny fakt náročný nějak pro klienty a pak se to vždycky jako trochu sebralo a teď jsou jako hrozitánsky dlouhý, teď to je prostě už několik měsíců takového temna třeba, který já pozoruju. Kdy je to fakt těžký, protože nejde se jako upřít na to, jo, on se zase přirozeně zhoupne za týden, že nevíme, co bude. Tak si myslím, že je o to důležitější mít právě jako fakt průběžnou péči už zakomponovanou v tom, nečekat na to, až se to začne kazit a pak pro sebe něco udělám, tak tím se snažím řídit já, takže pro mě jako každodenně je úplně zásadní věnovat si velký čas v klidu, meditaci, cvičení, pohyb, čas v přírodě, čas, já mám 2 pejsky, tak s nimi v lese, mám to štěstí, že bydlíme u lesa, takže mám tu možnost, mám ten luxus v té přírodě vejít a hlavně asi sledovat, jak na tom jsem, co potřebuju. Já vím, že nemá tuhle možnost každý, právě hrozně si toho vážím, že mám tu možnost si jako upravit nějak ten svůj režim nebo omezit třeba množství terapii nebo klientů, který nějaký týden mám, když cítím, že na tom nejsem úplně dobře, protože jsem si opakovaně zažila, co se se mnou stane a jaký pracovní výkon podávám ve chvíli, kdy tohle ignoruju, už se tam nechci dostat. Takže asi hlavně ten čas a prostor na to uvědomit si, kde jsem, co potřebuju, jak se sebou bejt a dát si fakt jako velký prostor pro všechno, co mě dělá dobře. A samozřejmě moje vlastní terapie, jako já a moje terapeutka a já a moje supervizorka, to si myslím, že je úplně nedílnou součástí. Někdy jsem zaslechla, že právě je dobré se na ten čas pro sebe dívat ne jako na něco, co si dopřejeme navíc, jako odměnu za něco, ale jako něco, co potřebujeme naprosto neodmyslitelně. Stejně jako jídlo, vodu, že to prostě není něco navíc, na co si najdeme čas, když to jde, ale že to musí jít vždycky, protože to opravdu potřebujeme. Vlastně tak. Já si vždycky trošku jako zmrazím, když někde čtu, dopřejte si těch 5 minut odpočinku a úplně mě tak přejde mráz po zádech, protože si myslím, že by jako ten odpočinek nebo právě ta pohoda měla být jako absolutní bazál, ze kterého my pak můžeme dělat hrozně hezké věci. Že právě když se nasytíme my, tak můžeme být strašně dobře i pro ostatní a všechno, co děláme, tak má pak úplně jinou kvalitu. Takže myslím, že to by opravdu měla být absolutní priorita, ne jako z toho sobeckého, to je pro nás, ale právě, že jsme se sobecky postaráme o sebe, tak můžeme být hrozně dobře pro ostatní. Takže já jsem velký bojovník za to, že to by měl být životní styl a ne 5-minutovka, kterou si dopřejeme, jak říkáte, za odměnu. Já vám moc děkuji za to, že jste přijala pozvání na rozhovor, za vaše povídání a přeju vám, ať se vám moc dobře daří. Děkujeme. Děkuji za pozvání. Krásný den. Děkuji, že jste doposlouchali nebo dokoukali až sem. Pokud se vám naše práce líbí, můžete ji podpořit na darujme.cz. Určitě se mrkněte na náš web hvcm.cz, kde najdete kompletní nabídku kurzů hodnotového vzdělávání. A teď už se těším na viděnou nebo naslyšenou u dalších podcastů.